Já vás zdravím na kanále Kytar.cz, moje jméno je Honza Plášil a vítám vás u dnešního livestreamu, který je sponzorovaný firmou Fender Musical Instruments, jedním z největších výrobců hudebních nástrojů a speciálně elektrických kytar a baskytar. Dnešní díl je věnovaný především těm, kteří se nechali naočkovat myšlenkou, že by se z nich stali baskytaristi, a nebo už se s nimi dávno ty baskytaristi stali a třeba si chtěli rozšířit v obzory. Uh, Fender Musical Instruments je jedna z jaksi, nejstarších firm, která se za zabývá elektrickou baskytarou. Tam to je stoprocentní pravda. U té elektrické kytary je pár předchůdců, ale určitě ne v tak masivní míře, jako to Leo Fender v roce 50 vlastně vypustil do světa. U té baskytary je naprostá jaksi dominance jeho nástrojů, nebo nástrojů z jeho ruky a určitě co si o tom chlapíkovi můžeme říct, že měl obrovský talent obrovský čuch na to přijít s tím, co se bude líbit do budoucna. Na druhou stranu se ukáže i, že to je částečně takové jaksi prokletí té firmy, protože si nese pár svých modelů a jakákoliv novinka je pro firmu Fender strašně těžký dostatý na trh mezi lidi a kolikrát se to vlastně velmi nepodaří. Na druhou stranu, pokud by vás třeba zajímalo, jak moc se prodává něco, jako je třeba jazzba v porovnání s ostatníma baskytarama, tak já jsem vlastně dlouho se nekoukal do nějakých reportů, nějakých čísel, ale pro dnešní příležitost jsem se na to podíval. A třeba už. Strunek baskytar, tak to, co je vždycky v kategorii toho jazzbase, tak se prodává ze 42 oproti všem ostatním baskytarám 4-strunej. Pokud k tomu přidáme ještě precision, tak ten přidává dalších 22%. Takže více než půlka nástrojů, 64%, 66% těch nástrojů je vlastně uh, od toho Lea, ale vlastně ještě tam nedáváme ty ostatní další typy a ty další typy, který on dělal pro ty ostatní značky. Tak to je jen takový letmý úvod, a rovnou se pojďme podívat na tu produkci. Firma Fender, kromě toho, že nabízí nástroje pod svojí hlavičkou, tak ještě má svoji divizi, která se jmenuje Fender Squire nebo Squire by Fender. A to jsou nástroje, které vlastně začínají na té přijatelné cenové hladině a my se rovnou na ně můžeme podívat. A já jsem si vzal tady nástroj, který je součástí PJ Puck Setu, což je vlastně celý balíček pro úplný začátečníky, kteří nevědí vlastně, co si mají koupit, nechtějí se zabývat vlastním výběrem toho, co by mohlo být lepší, horší, nebo co by mohlo sedět víc. Případně pro rodiče, kteří nevědí, jestli uh, ty ratolesti svý koupějí uh, všechno, tak vy pořídíte celý ten set, kde je nástroj, je tam malinký kombíčko na cvičení na doma, ale je tam i třeba futra, je tam popruh, je tam kabel, prostě vybalíte spod stromečku, píchnete rozději, zapojíte nástroj do komba a můžete krásně rušit sousedy, ideálně v tak nějakým prostředním patře toho paneláku. Co se nástroje samotného týče, tak tady je vlastně taková částečně hybridní konstrukce v tom, že standardní Precision, tak jak ho známe vlastně po většinu éry z toho, kdy se vyráběl, tak má jenom jeden snímač. Tady, aby se vlastně přiblížil trošku víc té mase, a to je v podobě toho jazzbase, tak se přidal kobylový snímač. To nám rozšiřuje nějaký zvukové možnosti a rovnou si je můžeme ukázat. Já začnu hrát na ten přední snímač. Dáme si kobylový snímáč. ukážeme jeden takový drobný nedostatek, ale ono je to docela běžný pro veškerý ty nástroje, které jsou tohle, toho uh, typu nebo tý konstrukce těch snímačů. Uh, dá se to řešit. Uh, ten problém je v tom v té úrovni té hlasitosti. Jak jste si všimli, ten kobylový snímač je podstatně silnější. To je dáno dvouma faktorama. Za prvý konstrukcí toho snímače uh, prostě bere silnější signál. Navíc je v poloze, kdy ta struna má větší rozkmit a teda ten zadní kobylový snímač je na tom o něco hůř. Dá se to kompenzovat tak, že vy vlastně ten zadní snímač pomocí těch šroubů, které tady jsou, tak vy dáte o něco vejš. Samozřejmě nesmí vám to potom drnčet, nesmíte si jakoby do toho mlátit, aby potom nebyly ty ošklivý škrkance prostě přímo v té jíře, ale částečně se to kompenzovat tím pádem dá. Pak tady máme tónovou clonu, která je teda společná pro oba ty snímače. A to si ukážeme ten zvuk. Takhle budeme mít oblastní meče. Teď si to zatlumíme, nebo zatáhneme si tuto novou clonu. Tak. Uh, mám pro vás výzvu. Kdybyste chtěli, můžete, pokud nás sledujete i na YouTube, i na Facebooku, můžete nám psát komentáře. Kdybych náhodou nezodpověděl něco, o čem jsem se tady rozhovořil, ale nedokončil jsem třeba myšlenku, případně jsem něco absolutně nezmínil, tak můžete napsat do těch komentářů a já to ještě v tuhle chvíli pokusím se zodpovědět, pakliže budu vědět. Případně vy, co nás potom budete sledovat v nějakém záznamu, tak pište do komentářů a my to občas pročteme a odpovíme vám na ty dotazy. Uh, první dotaz tam byl, kdy budou nový basárny, já Filipa Černího, vedoucího našeho marketingového oddělení a on ví sám, takže vy ostatní už nepište, chvilku je neuvidíte. Tak, uh, posunem se v té produkci toho Fendru a uh, já si tady vyberu ze stojenu nějaký jiný nástroj. Teďka vám všem trošku lupnu, Tak, opět zůstaneme. Nebo zůstaneme ještě chvilku u Squire. A tohle je horká novinka pro letošní rok. Já ještě, abych představil trošku tu firmu, dělám několik modelových řad, kterými se tady ukážeme a to jsou především podle místa výroby. Takže máme nějakou azijskou produkci, která je většinou signovaná jako Squire, potom máme mexickou továrnu, která je v městě Ensenada, je to vlastně na severu Mexika, u hranic se Spojenými státy a tam se dělají řady... Které většinou nenesou nějaké jakoby výraznější označení. Dřív tam to, ten název Mexiko byl. Pokud není v tom názvu přímo nějaký stát, tak většinou to platí, že to je teda z Mexika. Pak se výjimečně objevují japonské řady, ale to spíš bývají nějaké limitované edice. A pak je tam ta Korona Kalifornie a to většinou bývá American něco. American Pro, American Performer a to jsou samozřejmě ty nástroje v té nejvyšší cenové kategorii. A potom Fender má ten top a to jsou takzvaný custom shop, který je dělaný vlastně hrstkou kytarářů, která se jak si rekrutuje z těch, řekněme, těch standardních kytarářů, tak ty, ty, ty lepší, ty výjimečnější se postupně dostanou na tu pozici toho výrobce v custom shopu a z nich ještě je hrstka a to už je kolem deseti lidí, kteří dělají takzvaný master buildy a to jsou nástroje už, řekněme, na český poměr hodně přes 100 tisíc, ale zase na druhou stranu můžete třeba mít kytaru od člověka, který dělá Eriku Kleptnovi a, a různé míny jako hvězdám hudební scény, tak vy můžete že mít vlastně od stejného člověka kytaru taky. Takže teď se vrátíme na ten začátek a jak jsem e, zmínil, že Fender má trošku problém s tím svým stigma, že Uh, jazz Bass a precision mezi těma basama jako to dominuje, a pak je trošku těžší tam dát něco jiného. Tak uh, třeba řada Dimension, která se objevila před pár lety, tak tato vlastně jako velmi schytala, že to byl uh, podle mě velmi povedený nástroj. Na druhou stranu uh, ty zákazníci Fenderu jsou velmi konzervativní a je to vlastně podobný, jako když je teda koncertní Purple a neslyšeli jste Smoke on the Water, tak vlastně je to takový ty nové písničky fajn. Uh, ale prostě ta klasika je klasika. Tak v tom případě je to Fendra. A co musím ocenit velmi výrazně, tak u toho Squire se toho vlastně jako nebojí. A tady máme nástroj, který vychází z tvaru, který se jmenuje Jaguar, ale oproti tomu klasickému Jaguaru má jiný snímač. A to konkrétně Hambaker který je v pozici hodně, hodně daleko od kobily. Dokonce je vlastně dál, než bývá běžně u musicmana. Ten tón je jiný, je, je tlustý. Tady je zajímavý, že jak je to krytý a ten humbucker sám o sobě nemá až tolik vyšek, jako mají třeba singly, to si ukážem především u jazzbusu. Tak ta tónová cena, chvilku jsem přemýšlel, jestli vlastně vůbec funguje. Funguje. Ale pokud byste z toho chtěli takový ten nacinkaný zvuk, který třeba znáte z Music Menu, klidně to řekněme, mimo jiné taky to vymyslel Leo tak vyloženě ten cink z toho úplně, úplně nedostanete. Na druhou stranu, je to velice jako komfortní nástroj a já si zrovna myslím, že tohle to třeba do budoucna bude mít jako velký úspěch. Já se dotknu něčeho, čemu se říká menzura u nástroje. Je to vlastně délka prázdné k struny. A tedy od kobily k pražci. Leo přišel poprvé s něčím, čemu se dneska říká long scale a má to 34 palců, což je nějakých 864 mm, když se to vynásobíme 2,54. Uh, long scale je právě trošku zavádějící, že byste měli pocit, že tím pádem musí to být víc, ale vlastně ten long scale je ten standard. Nicméně ten medium scale, co by asi měl být ten standard, tak to je tohleto. To je 32 palců. A pak existují ještě menší. V produkci Fendra se dostaneme na tu nejkratší menzuru 30 palců. To si ukážeme na nějakým jedním nástroji. Čemu to je dobrý? Tak kromě toho, že můžeme říct, že něco je jako dětský nástroj, ve smyslu je to pro lidi, kteří jsou menšího vzrůstu, nebo třeba pro ženský, menšího vzrůstu, abych nebyl nařčen, tak uh, ono se to i trošku projeví v tom zvuku, takže uvidíte i spousta jaksi dospělých chlapů, který hrajou na nějaký kratší menzury, než jsou ty longscaly, a je to z toho důvodu, že se jim prostě ten zvuk líbí. Uh, jak si to můžete představit? Vemte si, že máte 34 basu, která by končila někde tady. A vy vlastně si dáte kapodaster na třetí pražec a tu strunu povolíte. Tím pádem ten tah té struny je o něco nižší a i se tam přestává projevovat tolik jako vyšších alikvot. Ten, ten, zvuk sám o sobě už nemůže být tolik nabroušený, protože ta struna má daleko nižší tah. Vy to samozřejmě můžete kompenzovat větší tloušťkou té struny. Na druhou stranu ono se to vlastně nedělá, protože vy ten jiný zvuk pravděpodobně u těch kratších menzur i vyžadujete. Uh, u té třicítky uh, třeba pro postavu mýho zrůstu, to znamená nějakých 1,87 m, už je to malý. Na druhou stranu ta 32 je pro mě ještě furt jako hratelný nástroj. V, vlastně On je paradoxně velice komfortní, všechno máte blízko, dobře se to ovládá, navíc je to lehký, co si co budeme povídat, spousta z nás, z vás hraje dlouhý plesy, svatby, něco, takže sami víte, co to je, když máte jasanou basu, která má kolem pěti kilo, tak si už ke třetímu setu si říkáte, to jsem si dneska měl zít na něco jiného. Tohle je docela dobrá alternativa. Takže zvukově myslím si, že není to úplně jako naslep samo o sobě, protože tam právě chybí ten táh, chybí, vy se do toho nemůžete ani tolik opřít. Na druhou stranu na to hrát prstama nebo prostě si ulevit v tom, že se tolik nenadřete, tak si myslím, že to je velmi, velmi jako vhodný. Jak jsem... Taky zmínil ty série. Fender průběžně obměňuje ty série, ale opět se vracím k tomu Smoke on the Water, že pro ně je velmi nesnadný přijít s nějakou výraznou inovací, protože ta inovace bývá kolikrát velmi jaksi kontroverzně přijímána nebo někdy docela i nelibě přijímána. Takže eh, Fender to odstupňoval jednak tou produkcí, kde to je vyrobený. Materiálově se ty nástroje řekněme, výrazně nelíší. Pakliže se nebavíme přímo o tom Squireu, který používá, řekněme, ten jako podstatně levnější materiál, třeba na tělo nepoužívají Olši, nepoužívají Jasan, používají třeba Topol, místy se objevoval Akát, který zaplať Bůh už tam teďka není, protože si myslím, že to nebylo úplně vhodný dřevo, ty nástroje byly takový polohluchý, dutý. Na druhou stranu, pro začátečníka, aby se na to naučil hrát, Vlastně proč ne? A spousta výrobců v těch dnešních cenovkách to tak dělá podobně. E, tak nicméně od těch, pro, od, u té produkce od toho Mexika až, až po, tu, po tu americkou sérii, klidně v tom Custom Shopu, tak vlastně ta skladba materiálu je velmi podobná. A u té basy se dá rozlišit to, jestli to je pasiv, jestli je to aktiv. E, takže vždycky najdeme nějakou sérii, většinou ta levnější bejvá pasivní, aktivní bejvá dražší. Neberte to úplně tak, že uh, aktiv je za každou cenu lepší a spousta z vás podle mě i v komentářích historicky se objevuje, že prostě klasika je klasika a je lepší si nastavit jeden zvuk a dál už do toho nešahat. A u toho aktivu většinou člověk má tendenci s tím ještě nějak laborovat během toho hraní a pak se mínit soustředí na to hraní. Takže to není úplně vhodný. Uh, ale samozřejmě tady je to odlišený jako v té ceně, protože přece jenom to něco musí stát jako navíc. Takže máme tu dvě ty mexické řady a ještě je tam mezi to sunutá řada, která vychází z nějakých historických předloh těch nástrojů. To znamená, většinou tam odkazuje na nějakou éru 50. let, 60. let, 70. let a A ty výhradní specifika v těch nástrojích potom má i v týletí historickým provedení těch nástrojů. Takže v americké sérii je to řada originál, v mexické sérii je to řada Wintera. Ukážeme si taky dál na těch nástrojích. Nicméně, Squire uh, nebojí se toho přijít s inovativním řešením a myslím si, že tím, že to není přímo Fender Fender, tak je to daleko líp přijímaný a my si ukážeme další takovou jako inovaci toho nástroje nebo evoluci toho nástroje a teďka se podíváme na tu klasiku a to je ten Jazz Bass. Za mě je u Squireu opět velmi povedený nástroj. Uh, aktiv s trošku mým tradičníma snímačem pro Fender jako takovýho, protože jsou tady prostě nějaký soubary, uh, nejsou to o klasický singly, netrčej z toho ty polový nástavce, ten snímáč sám o sobě má malinko méně dynamiky, ale neberte to jako, že to je špatně. Ono občas někdy, když u těch dynamických možností máte moc, člověk potom neví moc, co s tím, je to víc, tak ukládá to větší nároky na hráče samotného. Takže je někdy lepší si pomoct, nepotřebujete zase kompresor, docela výhoda. Samozřejmě berme to tak, že to není nějak strašně moc. Jo. Kompresor můžete nastavit jako limiter, to se vám u snímače vyloženě nestane. A navíc to má tu aktivku. Ukážeme si vlastně nějaký zvuk, co to dělá. Já si to ještě Jdeme na to. A já si tady pustím nějakého bubeníka a ti hraju aspoň, když ne přesně, tak aspoň se sejdu na první dobu jednou za čtyři takty. A už je tady vidět, že nám kombo začíná kreslit, protože jsou tady simulace lampových aparátů. Tak já si to jenom přenastavím. A máme ten čistý zvuk, takže pokračujeme. Možnosti. Sám ten nástroj je podle mě hozený někam jinam než je tradiční Jazz bass. A to se mi vlastně na tom poměrně líbí, protože uh, myslím si, že spousta výrobců, který kopírují Fendra, tak se snaží nabídnout něco trošku odlišného. A Fender si myslím, že proti tomu byl jako takový rezistentní, nebo ten cítil jsem z té produkce, že nechtějí jít tím letním trendem a to mi přijde vlastně jako škoda, protože proč ho nějak nereflektovat, když potom je poptávka a to zrovna v případě tohle toho nástroje je a Udělali i velmi jednoduchou věc a to je, že udělali bílou a černou variantu a hotovo. Žádní sunbursty, což jsou takový ty klasický jazzbasy, případně butterscotch a různý takový ty krémové barvy, které vypadají vintage na ty 50. 60. roky, tak tohle to se k tomu vůbec nepřibližuje. Má to masivnější kobylku, takový ty drobný detaily jsou tam udělaný jinak. A přijde mi to, že to je velmi jako funkční a pro někoho, kdo chce hrát nějaký Nevím, pánk, nebo vlastně chce na to slepovat, tak je to úplně jako dobrá varianta. Já vás opět vyzvu k tomu, abyste mi poslali nějaké dotazy. Budeme tady dneska spolu ještě třeba půl hodinky, tak toho využijte, abych vám eventuálně mohl odpovědět. Tapiju se a posuneme se zase v té produkci dál. Uh, já možná přeskočím, abychom se nebavili jenom o těch baskytarách, tak se tady otáčím na tuhle tu stranu a uh, musím říct, že jako měl jsem tady tohleto kombo nějakou dobu, jsem prostě si říkal, je tam takový to umí to hodně a mám pocit, že to nemůže umět dobře. Tak dneska se chytám za nos a musím říct, že Fender, tady Rumble Stage 800, který má vlastně, je to modelingový kombo. Dneska se používá tenhle ten termín, je to řekněme klasický kombo, který má v sobě nějaký digitální efekt a plus řekněme simulaci aparátů, to znamená umožňuje spoustu nastavení. Tak to je přesně tenhle ten případ a musím říct, že to je velmi jako funkční, je to velmi intuitivní. Jediný, když jsem potřeboval se podívat do manuálu, tak to bylo, když jsem zkoušel tady looper, který se ovládá pomocí tady food switche, který je zase součástí jako balení a nevěděl jsem, jak se jakoby vymazává ta nahraná, špatně nahraná stopa. Jo? Takže mimo jiné jsem byl překvapený, on ten, ten aparát má 63 stránkový návod. Jo? To je jenom tak jako demonstruje, že opravdu toho umí hodně. Na druhou stranu je to opravdu intuitivní, pokud jste někdy měli nějaký Jednoduchý efekt, případně se hrabete v Cubeizu a nějaký nastavení si tam potřebujete udělat, tak se s tím letím žijete jako víceméně na první dobrou. Všechny ovladače jsou nějak popsaný a jako výhoda je, vy si prostě připojíte mobil a pouštíte si přes Bluetooth, si pouštíte ty podklady. Je tam nějaká drobná latence, jsou tam věci, jako že když si přepínáte kanály, tak je tam. Je to slyšet, že to tam prostě jako skočí. Na druhou stranu. To jsou situace, které asi nebudete úplně uh, dělat, že byste si během hry skočili z jiného nebo z jednoho aparátu na druhý, spíš budete měnit jakoby, efekty, tam se to neděje. Takže to nevidím jako problém navíc i řekněme, jiné firmy, které se zabývají ryze digitálníma aparátama a digitálníma efektami. tak vlastně s těmi tím mají problém úplně stejně, protože toho setupu v tom je vlastně jako strašně moc. Takže jako naloudovat to střihem je, je problém i řekněme, pro ty firmy, které se zabývají ryze tím. Takže to nepovažu za nějakou, nějaký jako zásadní nedostatek. Uh, Kombo má dvě desítky uh, výkonu na rozdávání, pro toho, komu to nestačí, tak tam je uh, konektor spíkonový pro připojení další bedny, takže k tomu připojíte 40 a myslím si, že máte pro většinu aplikací jako absolutně, absolutně vyřešeno. Takže za mě, za mě, velice super záležitost. Tak já si teda zase vrátím uh, k nástrojům. Vezmu si Vezmu si Mexiko, jsme teda v továrně, nebo máme produkt z továrny v encenádě. A tohle je vlastně ta jejich player série, což je, řekněme, standard. Je to ten základní produkt firmy. Uh, nicméně vlastně vy dostáváte to co, to co, jste zvyklí. To, co prostě kupujete těch 50-60 let, respektive logo na zadní straně nám napoví, že Fender slaví 75. výročí, Vlastně letošním rokem to končí, protože je založený v roce 1946. Ještě ukážeme jednu na kameru. Eee, tak tohle je prostě taková jako klasika. Navíc většinou to je v té dost tradičních barvách, tyhle ty, tyhle ty modely, takže pokud to chcete jako dárek, tak tam vlastně nemůžete šáhnout vedle. Mimo jiné, já opět využívám mladičku, která je integrovaná do toho komba a pomocí jenom jack kabelu. To je strašně super věc. Existuje spousta, spousta vychytaných aparátů, který umějí od A do Z, mají super food switch, kterým taky voláte všechno od A do Z, ale je to na nějakém speciálním kabelu. Ha, ztratíte ho, seknete si ho, prostě se zlomí a jste... Víte kde. A to tady není. Vy tady používáte prostě klasický jack-jack, Uh, sice v tom běhá prostě nějaký DMXový protokol, aby to stíhalo jako všechno, ale každopádně to funguje a když ten kabel prostě ztratíte, tak si koupíte jack, -jack za dvě kila a jedete dál, nebo případně, když to budete potřebovat mít uh, vepředu na pódiu a pódium bude hluboký 10 metrů, tak si prostě koupíte dlouhý kabel a hotovo. Jo? To je za mě jako obrovsky přidaná hodnota toho, uh, toho všeho. Jo? Perfektní. Precí, jak jsme zvyklí, dělený snímáč, bez skobilový varianty, toho nová clona naplno. Zase si pustíme nějaký grůvík, který se jmenuje Wondering Wall. Schválně, co nám bude připomínat. Já vůbec netuším. není vlastně moc co řešit. Máme tady vlastně tu totální klasiku. Um, žádné dotazy? Vás fakt nic nezajímá? Uh, tak zase taková nějaká zákulisní informace, zajímavost. Uh, spousta basistů, který se prezentují na pódiu s nějakým nástrojem, paradoxně kolikrát to může být i jiná značka než je tady dneska ten Fender, tak stejně v arzenálu mývají většinou precižna. Ve studiové práci nebo většina studiových zvukařů vám řekne, hele, jestli se neseš představit, tak se vlastně ani nechoď. Je to pro ně tak zažitý zvuk a tak jako tvárný, že si ho vždycky umí jako zařadit a vlastně skoro jedno, do jakého žánru to je. Takže strašně funguje ta basa do mixu, i, I jako na živém hraní, jediný co já, moje osobní filozofie je to, že člověk musí jako doprecovat dospět, protože on vám za prvý nic nedá zadarmo, nemá 150 možností, jako jak si nastavit ten tón. Je to prostě jenom na ty ruce, jako o těch rukách a o té invenci toho basisty jako takovýho. Takže uh, to klade o to větší nároky na, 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 na hráče a vy jste takový. Takový jako obnažený oproti těm všem jako možnostem. Na druhou stranu, ono je to super, protože ono vám to e, jak si nemáte jinou možnost, než se jenom soustředit na to hraní, jo. Což je vlastně asi správně. E, na druhou stranu. Já stejně hraju na Jazz bass. takže e, a tak to asi má většina lidí, že ty dvou basy jim přinášejí lepší komfort, jo. Posuneme se dál. Nebudeme si ukazovat e, mexického playera, e, Jazz Bass, ale půjdeme do té aktivní řady. Tak, tohle to je vlastně letošní novinka. A zase, kontroverze. Co ta barva? Jak se vám to líbí? Je to dobrý? Je to špatný? Série Player Plus vlastně přišla s nabídkou tady těchto těch brstů, kdy to nejde jakoby do prostředka toho těla, ale jak vidíte, jde to z jedné strany na druhou, ten přechod barevný. Uh, já jsem s úplně v pohodě. Mně se to líbí. Mně se to líbí, ale zase na jazz jo, nebo na precla, je ještě v takový, uh, my jsme to hodně měli na banerech a dost jsem to viděli jako uh, všude na netu, tak tam byla zase ještě jako hodně křiklová zelená metalíza, jo, uh, Schválně, napište to potom třeba do těch komentářů, případně ani nevznášíte dotaz, prostě řekněte, e, je to strašně líbí, nebo ne. A Vymoženosti teda kromě toho, že máme tu aktivku a tím pádem tomu trošku přizpůsobený snímače, tak bývá ještě jiná kobyla. Fender Highmass zase je to je to lepší je to horší zvukově to je trošku jiný. Já se přiznám. Je to pod moje jako běžný rozlišovací schopnosti, spíš mi jde o ten komfort toho hraní, jestli mi to přináší něco v něm. Samozřejmě, jak je tam víc masy, i ty materiály, když je to třeba z, může být od hliníku přes mosas nebo kov, tak to přidává jiný ale kvóty. Já osobně razím názor, že víc jdu po tom dřevě, pak možná potom snímači a tohle to už jsou řekněme, takový detaily, kterými se možná ani sám nechci zabývat. Ale zase znám spoustu basistů, který to řeší taky. A já bych tady měl nějaký dotaz, máme dokonce tři dotazy, tak já vám zkusím zodpovědět. Tak, máme tady Patrika Roubala, ahoj, ahoj, nebude to konkrétně k Fenderba sám. <laughs> Jak jsou zhruba u umnutého pražce na první poloze? Budu mít uh, měnit nutý pražec, tak se zkusím zeptat tu. Díky. No, a to se přiznám, že já vlastně vůbec nevím. Uh, Tohle je dobrá otázka na dílnu. My to někde zkusíme odpovědět, v tom videu to potom bude. Na druhou stranu pro tebe... Uh, No, ono zásadní, aby to bylo jako pro tebe komfortní. Jo? To znamená, principiálně pro zvuk by bylo vlastně do jisté míry, samozřejmě nejde to do nekonečna, aby ten nulťák byl spíš vejš než níž. Na druhou stranu, ono by ti to potom jako rozlaďovalo, odhadem to jsou 2 mm, ale jak říkám, dopřesníme to, nebo upřesníme to později. Tady se přiznám, že netuším. No, precision nebo jazz bus. tak to jsem zmiňoval před chvilkou na pódium Bass, do studia Precision ideálně vlastně umět střídat. Já mám ještě jednu svoji osobní zkušenost a to je, já hraju ještě na pěti struny ty base, což není nějaký wow, naopak. Já to mu říkám, že to je strašně pohodlná basa, vy nemusíte skákat v polohách jak zajíci, prostě pohodě si užije toto hraní. A neopak, když si vezmete toho predsla v té čtyřstrunní variantě, tak za prvý máte jinak pravou ruku a za druhý prostě vám tam chybí ta pátá struna a najednou zjistíte, kolik těch skoků tam musíte vymyslet navíc. Jo. Takže je to i dobrý, dobrý trénink pro vás, co jste jako v té vaší komfortní zóně, hrajete na ty zba zase si tu čtyřku precla jako půjčit, koupit, prostě pořídit něco, abyste vlastně zjistili, jak moc jste některé věci nebo zákonitosti zapomněli a jak se při tom hraní musíte jako daleko víc snažit. Jo, pardon, Martin Valíček píše, jaký je rozdíl u tohohle precižnu s Javorovým krkem oproti Pao Fero. Jasně, ta skladba toho materiálu. Jsou to dva nejčastější materiály e, na baskytarách e, a, a, a hmatníkách. E, Fender vlastně nedělá nic jiného. Teďka šátrám do paměti, jestli náhodou. Řekněme teda Pao Ferro a Palisandra. Je to tmavá varianta toho matníku. To, proč se to historicky mění, je protože původně se používal brazilský palisandr, který se v současnosti vlastně nedá těžit nebo ve velmi omezené míře a nedá se s ním úplně, nebo nedá se s tím jednoduše mezinárodně obchodovat. Takže Fender, jelikož to je firma působící globálně na trhu, tak to zavrhla kompletně, takže se používá buď indický palisandr, u kterého to je jednodušší, i když doba nedávná, zhruba 2-3 roky zpátky, přišla mezinárodní umluva CITES, že na její doložku, tužím, že to je číslo 2, se dostal i ten indický palisandr, na druhou stranu potom sama indická vláda údajně od toho, u té úmluvy jako ustoupila, protože je to běžně jaksi komodita, která se pěstuje za účelem toho prodeje, jako u nás třeba brambory nebo kukuřice, který teda který nepochází úplně od nás, tak tak nakonec se zase usoudilo, že je, je, je nesmysl to tam mít, takže indický palisandr se zase Pátky uvolnil z této deklarace a je jednodušší s ním, s ním obchodovat. Každopádně k té otázce. Ten tmavý a světlý hmatník. Chová se to jinak. Chová se to jinak pro hru a to je to třeba, to je to, co si myslím, že jako řeším, řeším víc, než třeba ten materiál té kobily nebo, nebo tvar kobily. A Javor, bejvá kolikrát ještě jako lakovaný. To je třeba éra 70. let. Tady máme, tady máme pretla, sice od Squire, ale ten navazuje na éru 70. let. A to je právě úplně typický, že tam ty hmatníky se lakovaly polyuretanovým nebo polyesterovým nástříkem a dost to, jako dřevo to zakonzervovalo, zatvrdlo to a vlastně i ten, i ten lak, v tom hraje velmi důležitou roli. Zvukově se to projevuje tak, že ten Javor je víc takový jako v zvuk myšleno v té ekvalizaci. To znamená, jsou tam hodně, hodně jako basové frekvence, pak je vlastně celkem dlouho, dlouho nic a pak jsou tam zase jako celkem intenzivní vejšky. Takže třeba Příklad, Markus Miller, známý to fenomenální baskytarista, tak on používá vlastně jazz z roku 70 něco, 75, který je právě takhle dělaný a přesně to je ten zvuk, hodně vejšek, strašně se to jako prolejzá to skrz kapelu, výborný na palec. Na druhou stranu taková ta temnější klasika, zvlášť s pěknou tónovou clonou, jako myšlenou zacloněný nástroj, tak e, i u toho precižnu, i u toho, i u, u jazzbase e, zůstávají tam takové jako středové frekvence, kde díky té e, koncepci těch dvou snímačů to tolik jako není, a tyhle ty frekvence, protože oni se tam malinko odčítají, malinko se tam vykrádají, tak to tam naopak zase jakoby by to, to, dřevo vrací. Cítíte tam jako to drnkání těch pražců. výborný to je podle mě na tresátko, i když na tresátko je dobrý i ten javor, to se nedá tak říct. na druhou stranu, nebo a zase, je to, co je lepší? Neumím říct, za mě jenom tak, že z mých pěti bas jsou čtyři s malým matníkem, jedna je se světlým matníkem, našel jsem si v tom ten svůj ideál toho zvuku, ale věřím, že spousta vás to bude mít přesně v obráceně. A nebo na to třeba nebudete mít vůbec jako názor, protože prostě máte nějakou basu, na kterou se vám jako dobře hraje a tím to pro vás jako hasne. A to je vlastně jako úplně v pořádku. Takže mm, asi takhle. Paolo Ferro je zvukově taky v něčem, myslím si, dost typický, Uh, osobně, já jsem se s ním úplně nezžil, přijde mi, že, že funguje v nějakých vyšších středech nebo kolem 800 Hz středních středech, kde vlastně tomu nástroji přidává něco navíc, ale co pro mě není úplně jako žádoucí. Ale to je, zase říkám, takhle je to můj subjektivní názor. Najde se vás určitě 50 v řadě, který budou tvrdit jako přesný opak a, a nemůžu jim na to vlastně říct jako nic špatného. Tak, zvuková ukázka, tady Fendra Player Plus, novinka letošního roku. Ještě se vrátím k ovládání. Jo. Já si tady najdu středové polohy. Tady je ta ekvalizace, tady máme hlasitost a tady je poměr mezi snímačema. Ne, nejsou to dvě separátní volume, s tím se taky většině laboruje, co je lepší, co je horší. Vás, jestli vám vyhovuje to, tak si to tam klidně předělejte, že jo? nebo je to jako úplně v pohodě. Je to, je to, jako, když si koupíte auto a vlastně zjistíte, že ten rozměr gum tam je prostě blbej, tak si tam dejte prostě jiný. Jako, auto vám zůstane stejný, takže to je ten nástroj a tohle si myslím, že to je prostě ta spotřebka, kterou můžete vyměnit a spousta lidí třeba se jim líbí tahle barva a budou chtít hrát jenom v pasivu, tak si to prostě předělej, To je vlastně, to je úplně v pohodě. To je nějaký jako vývoj, Třeba se to asi za chvilku omrzí, ale nástroj se vám furt bude líbit. Takže my zůstáváme s ekvalizací narovno, v oba snímače. Zkusíme najít nějaký nový grůvik, který vůbec neznáte. Nebo který já neznám. Blue Shuffle. Amen. Dáme si amen. Vůbec se něco dá hrát. Sack jetzt in den Hut. jste to, nevím, jestli jste to vypostřehli, Přišlo by tam právě do z těch středů. Zvláštně je to posunutý, jako by o něco vyšlo proti tomu palisandru, tomu klasickému, ať už nemám úplně zkušenosti s brazilským palisandrem, protože já mám pocit, že se na CITES dostal už na konci 60. let, nebo je to prostě v době, kdy, kdy já jsem nebyl a, a, ty nástroje z té doby prostě nemám. Takže, takže můžu porovnávat jenom s tím indickým palisandrem který je asi odlišnej nebo určitě je odlišnej, ale znám ho jakoby z tý hm, hráčský znám daleko líp. A ten nástroj má ty středy jakoby o něco níž, takže jsou, je tam to takový jakoby větší chroupání. Tady už to jde trošku do toho cinku jako. Takže, eh, ale je to samozřejmě kombinace jakoby všech těch faktorů eh, od snímačů tý kobily, aktivní elektroniky. Není to jenom tím, ale nějaká část si myslím, že tam je osobně tak. Uh, a my zase přejdeme, my si ukážeme klasiku. A taky máme dva dotazy. Takže to svoukneme na jednou. Jaroslav Praveček. Jaký bude rozdíl u preclíka při strunách skrz tělo versus struny skrz kobilu? Výborný dotaz. A myslím si, že to je taky věčný dotaz jako u e, debat basáků u piva, e, Tímto zase neskazuju celý ten dotaz. Ale opět se dotýkáme to, kde moje jako, hráčské a rozlišovací schopnosti končejí. A kolikrát jsem za to dostal bídu, nejenom takhle v nějakých diskuzích, ale dost často osobně. Přiznám se, že já jsem to měl, měl jsem e, Custom Shop, Jazz Bass 5. A já jsem tam ten rozdíl prostě za boha nepoznal. Jo? E, mě, já si myslím, že kolikrát to bejvá nějaký placebo, že to těm lidem jako vyhovuje mín, vyhovuje víc. Ono kolikrát, když se prostě dozvíte, že ten nástroj je takovej makový, tak máte tendenci i na něj trošku hrát jinak, protože máte pocit, že ta komunikace s tím nástrojem, jako vaše hráčská komunikace s tím nástrojem, to vlastně jako vyžaduje. Uh, obecně se říká samozřejmě, co je skrz tělo, tak to má víc jakoby toho dřeva z toho těla, to znamená, je tam víc takových jako středobasových frekvencí. Pokud to máte na kobyle, uh, tak, tak se tam zase víc provoje jakoby ten materiál té kobilky. Asi by byl velký rozdíl, kdybyste měli nějakou mosaznou kobylku, která, která přidává hodně vysoké alikvóty. Uh, tak tam by ten rozdíl podle mě byl jako markantní, ale jak říkám, zvlášť Jardo, já, já nevím. Já myslím si, že tam ten rozdíl vlastně jako není, ale uh, další diskutující určitě, nebo bude tvrdit možná přesný opak. Uh, Zdeněk Hanzal, proč jsou pětistrunky Jazzba více používané než pětistrunky Precision? Ha, no, to je skvělá otázka, to je výborná otázka. Je to daný, uh, jak jsem vám říkal úplně na začátku ty čísla, že se prodává 42% Jazzbasů obecně jako modelu napříč firmama, a těch preců je 22 a ten zbytek připadá na všechno ostatní. Jo. To znamená i na další jakoby, výrobky Fender. Tak uh, u těch pětistrunejch uh, baskytar je ten poměr naprosto jiný. Třeba pětka precel, to je, to je anomálie, jo. To, je, to je jednorožec, nebo, nebo jo, je, je jich strašně málo. Na druhou stranu, to je, to je podle mě jako svatý grál těch studiových zvukařů. To znamená, a spousta basáků v mém okolí, který si pětku precla pořídilo, tak si to vlastně nemůžou jako vynachválit. Právě proto, pokud hrajou, nebo pokud hodně natáčejí, a nebo pokud hrajou vlastně jako i s kapelama, tam trošku žánrově by se to dalo jako odlišit takový ty klasický blues, rockový kapely, tak tam ten obecně predstavský zvuk jako dobře sedí a ta pětka tomu vlastně jako nabízí další jako možnosti. Ale já si spíš myslím, že to je že to je prostě daný nějakým historickým vývojem, že ty pětistrunný basy přišly v nějaký konfiguraci jako buď hambakrový, nebo ať už narážím na Stingraye, Musicmana, nebo prostě na nějaký dvousnímačový koncepty, ať už foder, i banězů, různých takových jako nástrojů, tak to rovnou nastavili tomu ten trend a podle mě dlouhou dobu nikdo neuvažoval, že Taková jako krása, jako je preco, který vlastně pro všechny v něčem jako dokonalý nástroj, že by měl být zprzněný tou pátou strunou. Na druhou stranu, opravdu uh, moje osobní zkušenost, ta pětka preco, to, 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 to je bezvadný. To je prostě, vy, vy tam zlobíte dole a zároveň ten zvukař je spokojený. Jo? Uh, no, to je vlastně všichni ostatní ty spoluhráči, ono vlastně trošku jako by v tom v tom hraní, protože ono to vyžaduje to nějaký specifikum toho hraní na toho precla a, a tím pádem vlastně nezlobíte jakou zvukově, ale soustředíte se na tu pasovou linku. Takže preco, pětka, top, no, naprosto jako bezvadná záležitost. Uh, ale to rozšíření je prostě daný tím, že historicky se podle mě na to zapomnělo, že by tato basa mohla být pětka. Stejně tak jako Mustang, stejně tak jako Jaguar. Jo? Viděli jste to pětku? Ne, proč? Nevím. Dál. Prostě jsou značky, které dělají vlastně něco podobného. Jmenujme Ibaně Stalman. Ty jsi zkusili v pětce a vlastně to docela jako populární. Takže prostě někdy podle mě jako podsmícnem má tma a jenom se na to nekouká. Jo? Prostě jenom to nikoho nenapadne to jako, jako udělat. A u těch shortscalů je teda zase jako pravda, že e, tam, jak jsme si říkali, posou, vy vlastně snižujete tahtý struny, u té pětky by to bylo jako hodně velký bláto, ale proč ne? Možná proč ne? Tak doufám, že jsem zodpověděl aspoň tenhle ten dotaz nějak. E, já tady mám tu mexickou sérii, to znamená, e, mexickou, která odkazuje na nějaký ty starší produkce a e, do jistý míry řekněme kopírují nebo držej se věrně té předlohy. Tady máme 60-kový e, Mustang, e, krásná věc, lízátka, jo, tohle to jsou lollipops, já se omluvám, že to je furt pod tou folí jsem to vzal s z prodejny před chvilkou, uh, tak uh, není, není, to klasický ten motýlek nebo ta květinka, ten tří lístek, ale, ale je to lízátko. Osobně se mi to strašně líbí. To je pro mě takový jako detail, který mám na těch nástrojích jako hodně rád a přitom taková blbost, jak by řekl klasik. Tak, uh, Mustang. Menzura 30 palců. Musím říct, že na mě už to je zatroleně jako málo. Tady zrovna máme ty struny skrz tělo, na druhou stranu já fakt ten struny nemám naposlouchané a, a, a stovky hodin zahrany v nějaké variantě, kde by to uh, nebylo skrz tělo, ale bylo to jenom na té kobyle. Uh, takže pro mě ten zvuk je jako hodně odlišný. Oproti, oproti tomu, na co se... Jsem... Furt mluvím do toho hraní a vy mě neslyšíte, <laughs> uh, pardon, takže uh, si ukážeme ukázku. Zase jak slyšíte, já se si přepnul tady jinou banku, jiný rejstřík. z těch snímačů, který jsou prostě dál od té kobily, rozkmit struny, tak ten zvuk je silnější. Přitom to tady vypadá, že tam toho drátu nemůže být moc, ale očividně to stačí. Tam pustíme ještě nějaký gruvik. Zase objevíme něco neobjeveného. Uh, nevím dál. Zkusíme. viděli Jo, to je, to je další věc, která mě uh, u těch nástrojů. Uh, ten nástroj vám něco říká, a vy se s ním nějak snažíte jako s, se jako sladit, že je To jako se sladíte prostě s ostatníma členy kapely, tak uh, vy musíte nějak jako komunikovat i s tím svým nástrojem. A když jsou tady prostě ty tenký rozteče, malí menzury, všechno je blízko, hraje se vám na to vlastně strašně pohodlně, zjistíte, že ten nástroj je vlastně docela rychlej. Jo? Uh, to je u toho u toho jazzbase, to se možná vracíme zpátky k té otázce těch pětistrunných preců. Preco má nultej pražec v tom jako nejběžnějším provedení Jakoby z 50. let má 45 mm a jazzbass v roce, ty, ty 70. varianty, 60. se nejsem jistý, jestli už to měli rovnou, ale ty byly nějakých 38. Těch 7 mm je zatraceně velký rozdíl. A musím říct, že i já zvyklý na hraní na kontrabás, tak mi to přijde jako strašně, strašně, jako velký a ta adaptace k tomu na ten nástroj mi jako chvilku trvá. Jo? Takže představa toho, že 45 ještě rozšíříte o tu jednu strunu a dostanete se daleko přes 50 mm nůťáku, kdy ty ostatní výrobci dělají 45 jako rozteč nůťáku už rovnou pětistrunný tady, tak je možná jako taky někoho odradila. A k tomu je taková jedna zajímavost. Když se podíváte třeba na model Dafamek Kagana, což jsem teda úplně řekl jako anglicky, ale. Snad nevadí. Tak tam se podívejte a on tam je Special Jazz Bass Deluxe, je napsaný na hlavici toho nástroje, ale přitom je to jako preco jenom s rozšířením tím uh, singlem u kobily. A je to právě z toho důvodu, že mu nevyhoval ten precovský krk, tak si tam nechal dát jazz krk a chvilku se nevědělo, jak se to teda jako pojmenuje. Což mi přijde jako kouzelný, protože i kolikrát uh, se řeší jako podle čeho se určuje, jestli to je jazz určuje se podle toho precision, Ona spíš není jako komise 80 profesorů, jako to je třeba v biologii, nebo v, já nevím, v nějakých vědních oborech, který by prostě řekli, a takhle to bude. A trošku je to daný nějakou jako lidovou tvořivostí. Něco jako lánské akvárko, prostě taky. Jo? Vzniká kolem toho spousta vtipů, variant a nakonec něco třeba se i ustálí jako časem. Takže u toho jazz basu je toto to vyosený tělo, tady třeba, Není to to tělo ve spodku a dva ty snímače. A pak, když to je něco jedno nebo druhý, tak už tam trošku to naráží na ty zvyklosti, jestli to má být spíš to nebo ono. A právě v těch historických předlohách nebo v těch, těch prvních prototypech a provedeních to kolikrát bývá uh, pojmenovaný jinak. No a já jsem si nevzal tady dvě série. A to je American uh, Performer, což je nejlevnější americká série. Mimo jiné, za mě to je jako můj tajný typ toho, co je top cena výkon u současné produkce Fendra. Vy dostáváte materiálově plnohodnotný nástroj s dobrým zpracováním. Dobře, na výběr úplně, řekněme, ne v super atraktivních barvách nebo ne v celé té šíři. Na druhou stranu ty nástroje prostě dobře zní a stojí relativně jakoby malý peníze. Stojí kolem, řekněme, 30, 35, 37 a 30 tisíc někdy v nějaký slevě, jako, tak se dostanete třeba lehce pod 30. A myslím si, že ten nástroj vám nabízí jako ten zvuk Fender, tak jak ho znáte z těch nahrávek, dobře trošku z rezervu, ale od těch 70, nebo 60. let, tak tenhle ten zvuk tam prostě jako je a není tam nic navíc. Na druhou stranu, jestli chcete tu klasiku, tak si myslím, že to je jako velmi, velmi dobrý a velmi vhodný adept jako proto pak máme sérii. Ha, berličku bych potřeboval. Přeskočíme. Uh, player. To je Mexiko. Trapný moment moderátora. Tak přeskočíme tu standardní sérii. si mi tu mezi tím najdou. Uh, toho uh, těch pasivních uh, jazzbusů které jsou. Nebo uh, nástrojů, které jsou z té americké produkce. Uh, ale my si ukážeme neukážeme. Oni mají totiž jiný kobily. Ten nástroj právě je jako v něčem pojatý trošku jako Ta jeho cena je o něco vyšší. Uh, on ten nástroj malinko zní jinak. Právě kvůli tomu jako zpracování. Možná, že tam zrovna ta byla dělá jako tak strašně moc. Uh, není to, ta, jako, tá, jako vintage klasika právě. A, uh, a zároveň tím, že to není aktiv, tak tam není těch možností jako zase víc. No, ale zase dostanete to i v těch atraktivních barvách. Myslím, že k tomu máte i lepší case a jako věci. Proto jsou přidané hodnoty, které jasně tu cenu nástroje zvednou a zcela jako oprávněně. Nicméně, která skáču rovnou na tu American Ultra, což je z té běžné sériové produkce to nejdražší určitě a nejlepší zase posuňte sami. Vy co máte rádi jako aktivky? a bude vás určitě celá řada, tak tady dostanete dobrou aktivku, dostanete no jsme snímače, už tuším, že ve, ve své čtvrtý generaci, takže ty snímače už jsou celkem dobře jako odladěný, vyzkoušený. Já si dobře pamatuju právě na tu druhou generaci, kterou já jsem měl na jedný ze svých baz a nebyly úplně, Bůh ví co, a vlastně jsem je jako časem vyndal, takže určitě jako kvituju, že, že Fender i v těch snímačích, v těch moderních snímačích dělá nějaký, nějaký vývoj. Jasně, v historických snímačích už vývoj asi dělat nebudou, že jo? To jsou historický snímače. Ale v těch, v těch, současných trendech, že se tím objektivně někdo zabývá a někam to posouvá dál a posouvá to ale hlavně správným směrem, což je, což je bezvadný, protože ne je každá inovace je samozřejmě jako žádoucí a dobrá. Takže tyhle ty snímače fungují, mají dost vejšek, jsou prostě jako pěkně, pěkně nacinkaný. Já si tady srovnám ekvalizéry. A mají, ty, mají ten jakoby nebo ten singlovej, tu singlovou dynamiku. Jo, to hlavně ty, ty předchozí právě trošičku postrádali třeba pro vás takový návod, jako vy, co se z nějakého důvodu bojíte experimentovat, jako dát tam snímači jiný značky, ale máte právě ty starší generace těchto noiselessů, tak je třeba jako dobrý typ zainvestovat do těchto novějších, protože ty podle mě tu kvalitu jako zvukovou vám někam jako posunou. přebuzeno. Zkusíme ten aktiv. Já se tady podívám na berličku, jasně. Uh, netradiční uspořádání, jo, basy, vejšky spolu, tónová clona, středy spolu. Uh, <hlepředí> Zase, má to tak být. Já už jsem si na to taky jako e, zvyknul, e, i když teďka jsem se musel podívat, kde je ta nová, clona, občas bývá jako nahoře. Ta, ta zvyklost toho, že ty basy a výšky jsou spolu. Super i ten aktiv, taky si nemyslím, že jako historicky býval e, dobrý. Krásně nakopne zvuk, zároveň je tam jako hodně dynamiky. S nějakou mírnou, nebo pocitem, mírným pocitem komprese, ale on to může být už ten vstup toho komba. To zase není úplně objektivní. objevím nějaký groove a zase to zkusíme do toho groove. Přátelé, máme, já už vás tady s uh, svou basovou nehrou a svými řečmi už tady doprovázím hodinu a měl jsem zhruba tři čtvrtě hodiny. To znamená, uh, a taky už jsme vlastně jako na konci, takže já bych vás jenom chtěl vyzvat k tomu, jestli máte nějaké dotazy, tak pojďte ještě rychle do mě. Já vím, že jsem Třeba na výšku nutě neodpověděl a na některé na některý věci mám dost jako pofidérní názor, ale třeba si ještě trefíte a zodpovím vám něco, co, na co ten názor jako mám. Takže pojďte zkusit, jestli vás něco napadá a já zatím tady budu hrát. člověk na sucho, jsem v nějaký pozici od toho komba, jo? bude to jinak, když to slyšíte z té linky, tak je ten nástroj jako. Asi jsem si říkal, v porovnání s těma ostatními, je to o tolik lepší, je to horší. Trošku jsem byl k tomu zdrženlivý. A jak se pustili ty bubny? tak já doufám, že to i z té linky jako znát, tak, nebo já mám pocit, že to nástroj je prostě pecka, jo? Že, to, že, to, strašně super funguje s těma bubnama. Takže eh, pokračujeme, já tam zkusím ještě nějaké jako smell like, smells like something, schválně, jak to bude znít, jo? napadá vás něco. Hodně baví ten nástroj. Uh, no, jako moc pěkný. Uh, aktivní jazzbasy, ty jsou vždycky takový, zase přesně, ta klasika, klasika pasiv, že jo, vohlá tady, vohlej plíšek na kobile. To to všichni známe, to všichni máme rádi. Ale udělat aktivní jazzbas, který bude dobrý, voilà, tady je. Máme dotazy? Ondřej Pomajzl, já tě pompozdravím, pozdravím. Tak smrtonostný grů vyplášel. Rád si s tebou zase, kdy zahrajou, jsi totiž top. A to je údajně všechno. No, tak děkuji, že se koukají i bubeníci. To je vidět, že kluci nemáte kšefty, covid zase nás ty zavřel doma. Ale tak můžeme dělat jiné věci, třeba koukat na YouTube, že? Já ještě v rychlosti tady jenom prolítnu, co je ještě tady vedle mě, kromě teda jako futrálu a tady Robího Williamse, je v topu. Jeremy Hen hraje na Precla. Klasika, jo. Uh, aparát, Rumble, uh, modelingový kombo. Existuje i v malý variantě. jako 25, jako 40. Uh, na doma, na to, abyste si objevovali možnosti jako toho, co vlastně to je, jaký jsou efekty, jak se řadějí za sebe. Mm, prostě jo, super, nemusíte tahat další věc, nemusíte mít další krabičku, nemusíte řešit ty adaptéry a případně pokud to máte rádi a máte rádi ten analog a chcete si prostě jako tu věc vodníst jako nějaký nový váš artefakt, tak taky můžete. Takový jako základ toho pak, když víte, že vždycky nepotáhnete sebou jako vlastní aparát s vlastním zvukem, tak je dobrý mít prostě nějaký preamp s dyboxem. To znamená, vy přijdete do klubu a zvukař řekne, aha, ty máš jenom nástroj, tak já ti tady dám něco od značky XY a vy se zděsíte, protože přijdete o dynamiku, přijdete o zvuk, nebude to prostě ono a takovouhle věcí oproti takhle velké věci, vy si to vlastně jako vyřešíte, zároveň to může fungovat jako ladička, kompresor, overdrive a máte to v takovémhle jako sympatickém provedení. Takže uh, to, je, to je, mimo jiné jako taky dobrý, prostě mít do zálohy svůj dobrý jako d s eventuálně nějakým jako preampem, protože jako v uvozovkách, když si vezmete basa 50 tisíc, kombo 20 tisíc, všechno to příslušenství dalších 10, tak tam ještě investovat prostě 5-6 tisíc za nějakou takovouhle krabici už není podle mě tolik. A kolikrát si budete jako vděčný za to, že jste si to prostě sebou do toho futrálu hodili, že v tom klubu vás to, nebo třeba na velkým pódiu, že vás to jako nevytrestá, že by vám tam dali něco jako horšího. Takže to je taky rozhodně dobrý. A pak klasika, komba, trandákový, fendry od 25W až po nesmysly, případně klasický uh, hlavy a dvou desítky, čtyřdesítky, jedno patnáctky, dvanáctky bedny. Takový ten klasický rozměr, co potřebujete, tak prostě najdete u této sympatické značky, která tady je prostě 75 let a doufejme, že nás tady ještě nějakou dobu jako zase bude provázet na těch našich basových toukách. No a to jsem to krásně shrnul. Tak já vám přeju, Šťastný a veselý. Už je to tady. Advent nám začal. Přeju vám ať těch večerů strávených doma místo těch kšeftů nebo koncertů, a je co nejmíň. Buďte zdraví, buďte na sebe opatrný, cvičte, hrajte a utrácet za nástroje je celkem dobrý nápad. A hlavně, ale doma neříkejte, co to stálo. Jo? Tak se držte a já vám moc děkuji, že jste se na nás koukali. A když tak ještě něco si dopište do těch komentářů, mi to tam eventuálně zodpovíde třeba u nějakého dalšího videa. Sledujte jak náš kanál kytary CZ a případně s Fendrem se ještě uvidíte dva večery, takže budeme mít tady aparáty kytarový a budeme tady mít kytary zvlášť v příštím týdnu. Tak doufám, že se zase budou koukat i basáci na kytary, abyste věděli těm kytaristům vašim v kapelách co poradit. A snad se taky něco rozvíte a snad jste se rozvěděli hlavně i něco dneska. Takže díky za pozornost, mějte se krásně a čau dina.